Vážené dámy, vážení pánové, milé kolegyně, milí kolegové, mám velkou radost, že vás mohu přivítat a pozdravit na naší dnešní konferenci. Tato konference se koná u zvláštní příležitosti. A sice toto setkání věnujeme té, která nám dala jméno naší nadaci, a sice Róze Luxemburkové. Mezi socialismem a barbarstvím, to je titul naší dnešní akce. Róza Luxemburková ovšem méně myslela socialismus jako takový, ale o to více a důkladně přemýšlela o cestě, která nakonec by vedla k socialismu, to znamená pryč ven ze starého kapitalistického světa. Ta cesta pro ní v tomto ohledu byla důležitější, ale přece jen byla to cesta zaměřená na cíl a byla to slavná debata s Bernsteinem, kde to také prokazovala. Ten, kdo se bez cíle vypraví na cestu a myslí si, že ta cesta je cílem, tak neví, kam se nakonec dostane. A možná ho to požene někam jinam. Pokud jde o důsledky, a za to všechno ona zaplatila tu nejvyšší cenu. A dneska chceme připomenout její příběh a také chceme potom zaměřit náš pohled do budoucna. Také dneska se rozhoduje o určitých cestách do budoucnosti. Uvést pouze jednu, jedinou, to by bylo budoucí utváření a obrana demokratických poměrů v Evropě. Róza Luxemburková byla pevně přesvědčena o tom, že svobodné a demokratické poměry jsou tím nejlepším předpokladem pro to, abychom dosáhli dalších dalekosáhlých cílů ve společnosti. Nám všem popřeji zdařilou debatu.